Tomáši, toto je píseň o někom, hej? A musíme si určit, že koho by to měla být píseň. Píseň, zkus to vymyslet ty. Píseň no. Nadrženýho popeláře třeba. To by šlo, ne? Opilecká píseň nadrženýho popeláře. Nech se páči, o tři, pomalý štart. Láska to je osud můj, já vnímám rád. Můžu být i klidně tvůj velký kamarád. Pojďme všichni dokola popelnici chtít. Poholím se dohola, je mi se bude mít. Ajdy, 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 ajdy. Rukavici, tak jsem jí hned chyt. Měl jsem potom věstou v opici. Čekal jsem na pěchnej pich. Taky jsem tam našel věc. Tu vám teď povím. Byla to stará kleč. Zase jí ulovím. A hajdy, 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 oh. Hajdy, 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 oh. Sypu já vám kontejner. Sypu jako hrom. Sypu druhý kontejner. Já nebo on. Takhle sypu popelnici. Popelnici zaměstnat někdy vysypou. Já bych se rád miloval. S kýmkoliv to jde. Třeba s Jirkou Štefánkem. On ale nechce. Bral bych taky Blaženu, Petru svařenou. Já jí chytnu za ženu. Otočí mi vařenou. Sledujte vaše oblíbené pořady stále zdarma na Prima+. Nejlepší zábava v celé galaxii.